Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminální příběh, ve kterém vyšetřovatelé jenom obtížně hledají motiv pachatele. Komedii o ustrašeném úředníčkovi, který omylem vyjádří svůj osobní názor. Nebo drama o obětavém boji lékaře za záchranu života malého chlapce. Smrť prichází v daždi, Hrdina má strach a Cena medu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.